Čau lidičky, a vás vítám u mýho vánočního vlogu. To bude zase takový random vlog na Azyl Life, že já nemám nějak moc náladu, ale víc moc práce, abych natočil takový vlog na Azyl, takže bude na Azyl Life, možná ho dodám na Azyl, ale to je jedno. Takže každopádně tam, počkat, tam máme vánoční stromek, jak můžete vidět. Takže bude všechno v pohodě. No, možná toto video vydám až večer na mým novým laptopu, no, toho notebooku. Já radši říkám laptop, protože to je víc profesionální. A co bych ještě řekl? No. Vánoce ještě k nám. Ještě ani nevím, co by tak řekl. Teda přeju veselé Vánoce, doufám, že teda... No. Přeju veselé Vánoce, doufám, že si teda Vánoce užijete. Tady můžete vidět můj kompík, fucking huge kompík, počkejte. Moment. This is comp. This is comp. This is my comp. OK. Já nemám náladu na repování, takže to bude úplně v pohodě. Takže tohle z té lidi, myslím, že všechno. Přeju vám veselé Vánoce. Doufám, že dostanete něco úplně super. Jo. Super. Ne, říká to říká Smusa. Já jsem už blbej. Já tady ten vlog natáčím brzo ráno. Teda v 1 hodinu. A to je brzo ráno. Jako myslím, že v 1 hodinu večer. Teda. Jo, večer. Odpoledne. A to je pro mě brzo ráno. Já stávám ve 2. Zapomeňte, co jsem teďka říkal, takže veselé Vánoce, šťastné Vánoce, bombózní Vánoce, super Vánoce, fotkojízdní Vánoce, mastu, takže tam se ještě nás zakým. Čau a veselé Vánoce.